Zdravím vás, můj milý, doufám, že se máte dobře. Tento výklad je pro všechny střelce na listopad 2020. Než začnu, děkuji všem za všechny vaše lajky, že se díváte na moje videa, za vaše milé komentáře, za to, že mi píšete po tom, jak s vámi souzněl soukromý výklad. Děkuji moc, moc mi to pomáhá. A teď teda se podívejme na ty karty pro střelce na rok 2000, na listopad 2020. Takže zeptám se na vaše vztahy, na vaši budoucnost, pak se podívám na práci, vyložím na finance a nakonec vyložím jednu orákovou kartu, kterou můžete vzít jako radu. Takže taková ta energie tady je, že se odmítáte, jo, že se tak jako odmítáte něčeho vzdát. Že na něčem stále, něco stále držíte. Jo. Na něčem něco chcete vybudovat, jakoby proti vůli všem. To je taková ta vaše energie. Jo, i ty city vám něco říkají, ale ten rozum říká, tam je taková, rozum říká, že by to takhle mělo být. No. Takže pro tu situaci tady máte toho velekněze a císařovnu. No, to je ten rozpor. Vy jste v situaci, kdy se nějakým způsobem vyhýbáte následovat ty autority. Je tady takový pocit po bytí individuální, být více individuální, více se zaměřit na sebe, více se zaměřit na svoje potřeby, na nějakou spirituální praxi, zahájit něco. A to je ten problém, jo? Vy toužíte zahájit něco, něco nového, co pro vás má obrovský význam. Máte, dáváte do toho hodně vášně, je to pro vás velmi důležitý. Jo? Jako, kdyby to dělalo vás s vámi, jo. To je ten prostě problém, který se tady takhle prolíná. Vy chcete do něčeho, co je zaběhnutý, té dát svoji, to, co myslíte, chcete se tam prostě prosadit, chcete tam prosadit něco zvláštní. V minulosti jste se řídili intuicí, tam byla nějaká nová nabídka, tam bylo nadšení, tam byla touha, tam byly sny. Teďka se soustředíte na to, že si připadáte jako oběť, jo? Že jste se prostě zastavili v tom svým, v té své tvorbě nebo v tom, co jste chtěli. Tady se to může táhnout z té minulosti. Vy máte energii na to, abyste pořád tak jako o tom uvažujete, hrajete takový myšlenkový hry, rozmýšlíte se, že úplně změníte prostě svůj způsob života, že prostě úplně odejdete. Ale v tom polovině v listopadu změníte tu energii,
Jo, tam se nám ty planety, tak ten Mars a ten Jupiter se nám dávají z toho retrogradu dolů přímo. Tam je ta změna ve vás a vy začnete tady to držet, jo, na něčem prostě trvat. Něčeho se držet. No, to je ta vaše energie. To, co vám pomáhá, aniž si to uvědomujete, že se posunujete dopředu a že se léčíte, ale to je nevědomky, to je energie, která vám pomáhá, aniž si toho jste vědomi. Okolo vás, to okolí vám dává najevo, že něco končí, že něco takhle dál nemůže pokračovat, protože to končí, ale nekončí to tak, jak by mělo, nebo podle představ všech. Vy se obáváte něco opustit emocionálně. A na konci toho listopadu tam bude hodně komunikace, hodně upřímný komunikace. Může to být s nějakým vzdušným znamením, může to být blíženec nebo vodnář, ale ta komunikace je taková opravdu velmi, velmi upřímná. Jo, je to někdo ve vaší v životě, kdo vám přináší do života opravdu, říká vám tu pravdu, až to bolí. Tak se podíváme na tu minulost. Tady bylo to nadšení, tady byly ty plány, tady byl ten elán. Vy jste si plánovali, že vybudujete, jste pracovali, doufali, toužili po nějakým projektu, kdysi v budu, jo, to, co se stane v budoucnosti, to bylo ve vašich snech. Vy jste k tomu neměli v minulosti ještě dost energie tomu dát nějakou formu nebo to začít dělat, ale ta touha, ty sny, to plánování, to tady bylo. Tady byla ta kreativita, ta síla té kreativity. A teď jste v situaci, kdy je něco velmi netradičního ve vašem životě. No se nám ta minulost se nám projevuje, jo? Ta minulost nám pokračuje do té současnosti. Tady je ta kreativita, která nemá tu formu. Tady je ten začátek, na který nejste připraveni. Ani ten váš partner na to není připravený. Jo? Je tady touha začít. Jo? A to je ten problém. Vy chcete nový začátek, vy chcete nový vztah. Ten partner je zmatený. A oba dva si říkáte, dáváte si najevo, že na to prostě není správná doba. To je ten problém, jo. Oba dva potom toužíte. Oba dva jste nešťastný. A vy se to snažíte přesto přeze všechno uskutečnit. Jo? Toho partnera to zmate.
Ale vy na to říkáte, že se to stane, už se to stane, jo? Už je tady taková ta energie, že si říkáte, není na to doba, ale chováte se podle toho, jako kdyby se to už dělo, jo. Na co myslíte? Myslíte na nabídku, no, já vám tady, myslíte na nový vztah, myslíte na novou lásku? Připadáte si jako oběť, že musíte čekat, protože prostě na to není ta doba, jo, vy jste s tím, vy to víte, ten váš partner to ví, ta vaše osoba to ví. Vy to chápete, ale pořád na to myslíte, jo? Pořád je to ve vaší hlavě, pořád potom to vžíte. Nechcete se toho vzdát, nechcete to prostě odložit. Váš partner to zastavil, jo? Co zastavil? Prostě řekl, že na to opravdu není doba. I když je z toho zmatený, i když je z toho nešťastný, tak tohle říká. A co máte energii? Zvládnete, jo, vy zvládnete dva poháry otočený, že i královnu poháru otočenou. Vy samozřejmě máte energii na to, to se posunout dál, jo. Vemete to, jinak se k tomu zachováte. Vemete to jako určitý svou určitou ukázku síly, že zdoláte tohle situaci, kde není možná momentálně, aby ten vztah pro někoho pokračoval, pro někoho vůbec začal. Pro někoho vůbec začal. V blízké budoucnosti, to už jsme v polovině listopadu, blízké budoucnosti, to už jsme v polovině listopadu. Něco nedopadlo, jo? Vy prostě odmítáte opustit a akceptovat, že není na to dobrá doba, aby ten váš vztah pokračoval nebo začal. A vy pořád energeticky nabízíte tomu svému partnerovi tu možnost. A toho partnera to vede k udělání rozhodnutí, jo?
Ten pán se rozhodne. Vy léčíte svoje emoce. To je ta energie, která vám pomáhá. Léčíte svoje emoce. Léčíte svoji vášeň. Kdybyste tu svou kreativitu dávali... víc a víc ji projevovali. Co pak ty lidi okolo vás? Co pak to vaše okolí? Vaše okolí to vám říká, že má takovou k vám pozici zaujatou, že tady je možná změna, jo? Že tady je možný návrat, že tady je možná změna toho, co se stalo v minulosti, že se to v budoucnosti dá změnit. Jo? Že nic není konečný. A kde budete na konci toho listopadu? To je vítězná energie. Vítězná energie někoho, kdo se opravdu kriticky dívá na ten svůj život. Tady jsou ty dva poháry, ale já jen tady mám zase v pozici, ta karta je otočená. Jo? Vy se tady dostáváte, zvládáte, chápete, co se vlastně stalo tady, čím jste vlastně prošli, že tady vás čeká nový vztah, ale vztah, který nebude mít už od začátku v sobě tolik konfliktů, kde nebude do toho zapletených tolik lidí, kde ta osoba nebude mít tolik neřešitelných závazků. Vy si to uvědomujete, že na vás čeká nový vztah, že ta správná osoba přijde, ať je to osoba úplně nová, nebo ať budete čekat na tuhle svoji osobu, až se dostane z té svý prostě v životě nepřehlidný situace, plný prostě konfliktů, a že na to teďka není čas, aby ta vaše osoba vůbec měla šanci to vyřešit, ten svůj nepřehledný způsob života nebo tu nepřehlednou situaci. Vy z toho vyjdete v každém případě jako vítěz. Jo? Vy to budete brát jako výhru, že jste se dostali do takové energie, přestože
Ta vaše osoba nemá teďka možnost si vyřešit tu svou situaci. To je taková energie někoho, kdo si říká, já cítím, co cítím a to mi nikdo nemůže prostě vzít. To je moje svým způsobem výhra. Já jsem natolik silný, že se dostanu k tomu vítězství. To může znamenat to, že buď se vítězně posunujete do budoucnosti, nebo že jste v té energii toho, že věříte, že se v budoucnu ta vaše osoba vymaní z těch závazků a budete spolu. Ale pořád máte tuhle energii toho vítěze. Pořád prostě neslevíte z té své cesty. Jo? Pořád je to velmi pozitivní energie. Síla, víra a odhodlání. Co tam pro vás vidím, střelci? A tak se podívám, co vás čeká, co se týká práce, co vás čeká v té pracovní oblasti. Pomalení, konflikty, tak jsou nějaké změny, které vám nedovolují, abyste v té práci tak úplně vyrostli, tak úplně mohli nebo měli příležitost na to dělat, co byste si přáli, co byste chtěli, co by vám pomáhalo. Je tam neklid, neklidná atmosféra, nespolupráce, neposlouchání, takový zbytečný konkurence, která nic nevede a všechny prostě to právě tu práci zastaví. Jo? Je tam hodně energie, která se prostě ztrácí, vysloveně ztrácí. Jako kdyby si ty lidi naučili, prostě měli ve zvyku ventilovat všechny svoje rodiny, jakýkoliv prostě osobní problémy v té práci. Jo. Jako kdyby ta práce nebyla o práci, ale spíš prostě o těch konfliktech. Je tam taková směsice lidí, která vás, střelci, doslova zastavuje. Ty peníze tam taky nevidím, že na vzrůstu vy se tak jako odkláníte od těch lidí, jo. Něco se tam vrátilo z minulosti, nějaký prostě chaos, co tu práci zastavilo. Necítíte se tam, nejste tam sami sebou, jo, nejste tam sami sebou, snažíte se to vyřešit, snažíte se být přátelský vůči těm lidem, ale jsou tam prostě konflikty, jo. Oni ty lidi to nechtějí, oni prostě tam jsou takový, tam budou takový nepřátelský skupinky. Taková atmosféra, buď si se mnou, nebo si proti mně. Jo, tohle, co tady cítím, to mi je opravdu líto teda. A jak to bude s vašima financema? Jak to bude s vašima financema? Ups. To bude s vašima financema.
čekáte, jo, čekáte, jestli se vám vrátí to, co jste do toho dali, máte takový ten pocit takovýho, no, tady nic není, je to zablokovaný, jo, tady se s tím prostě nic jiného nedá dělat, než čekat, jestli mi to přinese, no, ono to není tak strašný úplně, jo. Ono vám to dodává takový prostě zabezpečení, ní, jim tady mnozí z vás pracují, aby tady touží potom si vybudovat prostě něco pro sebe, jo, investovat do i uvažuji prostě investovat do svého koníčku, který by se potenciálně mohl stát i výdělečným, nebo do opravy domu, zahrady, jo, investovat tímhle způsobem. No, ještě musíte počkat do toho prosince, tam máte novou šanci, jo. Tam to bude lepší. Tady vidím takovou blokaci, no. Oni se potom, vy se potom budete dávat, se potom prosince se mnozí z vás budou dávat prostě do pohybu, co se týká té práce, tam je posun. No, tady vidím čekání, jo, do toho prosince. Překonávání prostě tohohle období s možností další nový šance někdy později. A jednu, co má vyšší síla pro vás, jakou radu má pro vás vyšší síla? Jakou radu pro vás má vyšší síla? Představujte si svoji budoucnost. 22 a 0 jsou dvě, no. Takže dvojka. Představujte si svoji budoucnost. Vizualizujte si svoji budoucnost. Udělejte si plán na svou budoucnost. Takovou tu stěnu svých přání. To vám pomůže. To vám pomůže k dosažení toho svého snu, k dosažení toho svého optimálního vztahu, naplnění té lásky. Nedostávejte se do takové nálady v co by vás zastavilo, co by vás přimělo k nechání, jo, k zanechání těch svých snů. Naopak, ta vyšší síla vám říká, že tenhle sen, tahle představa vám pomůže vyrůst. Vyrůst. Získat. Může se vám v životě stát, že získáte něco úplně jiného, než je váš původní sen, než je váš původní plán. Ale přesto přeze všechno vám ta vyšší síla říká, abyste si představovali svoji budoucnost, abyste to plánovali, abyste v hlavě prostě měli ten svůj cíl, ten obraz, jak by to mělo vypadat. Bude se vám v životě snážej dopředu. Takže, milí střelci, to je, co mám pro vás. Děkuji moc za pozornost, přeju vám krásný listopad. Těším se na vaše komentáře a těším se, že mi napíšete, pošlete mi e-mail, jak tenhle výklad s vámi souzněl, jak se máte, jaké jsou vaše pocity, nebo návrhy, náměty pro mý denní videa. A jestliže chcete soukromý výklad, tak mi pošlete e-mail, který najdete dole pod tímhlem videem. Ještě jednou děkuji za pozornost, mějte krásný listopad a uvidíme se brzy. Naschledanou.